seděl jsem na ní. Pojďte, promiňte, že hnedka vás nenechám rozkoukávat a hnedka s váma manipuluju, dělám to ráda, bude se vám to líbit, zvláště mužům. Jsem moc rád, že jste přijeli do naší nádherný vesničky, my jsme se na vás neskutečně těšili. Jo! Takže, děláčku, od té doby, co se do toho zamiloval, celé srdce patří jenom tobě. A doufám, že ten motorkářský život prožijeme spolu a budeme šťastní na našem baráčku. To chci já zaturovat, až to mě, že chtěl bych poděkovat Luce za to, jaká je. Je zlatá, všichni to víme. 20krát. Ale, no, to taky. Ale když je to tak naživo, tak je tak nějak víc. A za to všechno, co tady teď přichystala, tak jsme přemýšleli, čím by jsme tě obdarovali, aby ti to zůstalo v paměti. Počká, si vyberu. Je mi to. Ana. Důležitá informace. Už se mě nikdy nezbavíte. Děkujeme vám všem. Tak kluci na to, kluci. Všichni se mu dáme si fotka, pak je volná zábava, pak si se můžete dělat, co chcete. Já se na to podívám jenom. Je to krásný, je to krásný. Tata se nepepá. Náhodou, abyste věděli, tatínkovi je sice zítra 81. Ale je to vášnivý motorkář. Já teda nevím, kdyby jsme křičeli všichni Harley, jak by jsme měli výraz, jo, ale zkusíme to, jo. Harley! Tady ještě musím. Jsou. Děkuji moc za. Děkuji, tak se hezky bavte. Ale. To je teda pásno. Tam budou mít hodinky. Je, ale jsou velké. To nevadí, já si to spravím. Děkujem, děkujem. Cokoliv, kdybyste něco potřebovali, jídlo jste si dali? Já jsem si dokonce říká, jak se s váma zaspívám, ale já mám prostě nějakýho nějaký šmejdík, nějakýho skvoťáka. Tak to je u nás úplně jedno. Jako... No není právě. To je tak krásný. To jsou svárovský perly. A tohle to je svatý Krištof. To je na motorku nebo jo, to je na motorku. To je na motorku. Teď jsem si vymyslela včera, jsem si vymyslela novou limitku, to jsou té hematit a to pro děti. Tak dělám takovouhle nějakou limitku. To je ale taky krásný. To je mám nový hodinky. Jsou mi veliký, ale nevadí. Dostala jste dneska. Dostala jsem dneska. Jste připraví na kapelu? Skupina Rolling Stones Revival Prague. Got to study up. Got to study up and learn stuff. You can study up. Got to study up and learn stuff.